A já jsem Maky a vítám vás zase další Robloxu s Fandou. Jus. Dneska tady máme Tycoon pro další době, máme tady Tycoon pro 2 a máme tady, jak to říct, ne že se staneme mořskýma panama, ale máme tady tropry, který jsou mořský pany. My v podstatě úplně, jak to říct, je tady otročíme. Jo, přímě něco asi na tom bude. Trošku, jenom trošku je opravdu otročíme. Máme tady krásný, teda tyhle ty mořský pany, je to zatím nic moc a tady Venda má jedno svoje oblečení, já mám svoje oblečení. Jo. Jak se vám líbím v jiném oblečení? Jako myslím si, že ty kaloty jsou fakt dobrý, protože jsou akorát mavší ty, co máme, ale upřímně to triko se mi i tak jako strašně líbí, ale mi nevypadá hrozně. Ale ne. Já nevím, mě přijde třeba ty kaloty, že jsou strašně takový babkovský. No to je pravda. A momentálně se nám teda tady ukázala nová dívka. Bohužel to oblečení tady nemáme, jo, ale můžete se všimnout, vlastně u týhletý. Ne, u týhletý ne. Zajímavý, že to je u týhletý. Že máme, má světlý kalhoty, ale vlastně pak má přidělenou ploutev. Vlastně tato má teda kalhoty a pak přidělenou ploutev. A jinak, v ruce máme teda bankovky, který nám teprve předtím vydělávali 10. dolarů a teďka pade. Nevím, čím se to zvedá, jestli tím, že koupíte toho mnohem víc, anebo časově, protože předtím, nebo vlastně se nám stalo, že každému, jakoby obom dvou to začalo ve stejnou dobu, to překliknout jako na těch 50 dolarů, i když každý měl koupený něco jiného. No, takže jasně. Nevím, čím to je, jestli to je tím, že něco koupíte navíc, anebo tím, že máte prostě víc věcí, jinak mi to nějak jede. Jo, já furt neustále klikám a hlavně už jako mám ty gás o 5000, jo, takže já úplně fakt jedu. Sakra, já totiž teďka vůbec jako nezbírám ty prachy. Jo, 5000, kde jste to jako sebral? No. Zbláznil, ne? Furt klikám a furt vylepšu. Dobře. Já jako upřímně chci si tady dokoupit teda všechny věci. Bohužel samozřejmě ne na všechno budu mít. To se vůbec nedivím. Už to začíná. Jinak, mám tady kladivo. Jo, počkej, já taky koupím věci, ukáž. Ježiš, co to máš ty? Ježiš, Maky, radši Owner Door. Ty jsi vážně zabila radikála. Já omylem, sakra, teďka určitě něco píše do chatu, že jsem ho zabila. Ne, dobrý, Jak zatím radikál. Ne, díky bohu. Sorry, očividně totiž Radikal tak trochu kouká fakt opravdu na naše videa, takže já vždycky tam něco o něm řeknu a pak mi to vždycky napíše do komentářů a úplně do háje, že jsem něco řekla, takže tohle bylo fakt neumyslné zabití. Jasně, neumyslné. Ne, tak já už jsem jde znovu. No, on má v ruce dokonce něco, očkej, má peníze. Otevřu. To jsou peníze, já jsem mu otevřela, já budu hodná. Jo, ale to teďko bude vypadat, že mu chceš jen otevřít, aby se zabila, víš? Sakra. Jinak další patro stojí 10 000, což je celkem dost. Jo? Hele, musí vzal zbraně. A počkej, já k němu dojdu. Počkej, já k němu dojdu a ho zabiju zezadu, jo, koukej, hele. Trošku morbidní, ne? Vacem, radikale, co? Možná to nebylo dobrý, tak já jdu zavřít a doufám, že umře. Jestli sem půjde. Zavři! Dobrý, jo! Jen tak, sakra, teď už mi tam asi něco píše. Víte, mluváme se, pane Radikál, my to takhle nechtěli, ne. Jo, Venda, možná. Zbožňuju tohleto. Já doufám, že by taky. Jinak než ne, ale celkem, jak to říct, se mi vydělává celkem jako pomalu, takže doufám, že se to trošku pak změní a půjde to mnohem víc, protože se mi tady jako až tak jako tak dlouho jako čekat nechcem. Já nevím, jako co na tom je tak těžkýho, já mi to teda jde hrozně rychle. Já nevím, nebo já jsem až moc, jako moje postava je moc rychlá, že prostě to nezvládám, nebo já nevím. Já nevím, je to zvláštní, ne? Třeba nahoře, já už, počkej, vlastně tady dole teda jsme potřebovali 10 tisíc, jo? Tady pětku. Jinak nevím, co se sakra teďko stalo, ale já teďko vydělávám jenom 10 dolarů. Když já klikám. Teda. To co je za skem? Tak to je fakt divný. Nejde náhodou tím, že jsem umřel? Takže aby asi bylo. Čím... Cool. Takže čím delší dobu seš naživu, tak tím víc dostáváš asi peněz z toho klikání, nebo já nevím. No, ale to by možná dávalo smysl, jako to byla moje druhá varianta. 7,5 jste se zbláznili?
A nebo ještě zkusím jednu věc. To tak, kdybych si na sebe vzal ten outfit, jestli mi ten outfit nebude... Ne, ne. Já jsem třeba čekal, že jestli já jdu, jako nemusíš, no, nemáš mít na sobě nějaký jako daný věci, vidíš. Aha. Ne, nefunguje to. Tak škoda. To je upřímně zajímavá myšlenka, jinak by mě tady zajímalo, co tady v shopu, nic moc upřímně. No, to je tak klasika, jenom taky ty donaty bych řekl, ne? A samozřejmě, že všechno za Robuxy. A jinak, k čemu jsou tady ty bedínky? Vlastně za 3 minuty se nám něco otevře. Toho by podle mě měly být nějaký bonusy zadáčo, teda aspoň já v to doufám. Myslíš si, že zadáčo? Hele, už dostávám 100, kolik dostáváš ty? Já pade teď. Tak to přesně je opravdu možná asi tím časem. No, nebo běž ještě, aby tě šel někdo zabít. Proč já? Ne. Proč jsem se portnul na spavn? Nevím. Já jdu rychle za tebou. Ale mě, no. Kdyby náhodou. Jako já nechci, protože o což za mnou bude radikál někdo. Ne, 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 není. Divím se třeba, jo, to se fakt divím, že za mnou hned neběží. Jinak, už tady nahoře, já mám novou mořskou panu a vlastně má už to oblečení, to co máme my, tady trochu vykukujou kalhoty. Ale tahle je taky dobrá postavička, se mi líbí. Já už mám 2. Já ne. Možná teďka, ne, určitě taky ne. To bohužel, o, skoro. Možná teďka, když tam dojdu, tak už na ní budu mít taky. Jo, cool. Asi, myslím si, že tohle ten tycoon dost hodně, nebo takhle, hodně se tady nachodíte. Takže si myslím, že i dlouho budete čekat pak ohledně peněz. Sice ty dropy jsou jako drahý, ale co si budem, $125 zrovna není jako moc a ona, no a ta další dostává 60, nebo dává jenom 60. Joha, tak to je málo, no. Takže asi jenom vždycky ta první dává víc a pak už zbytek dává míň. Což je jako škoda, takže možná kvůli tomu taky nevyděláváme tolik. Bohužel. Asi ano. Jinak, mně se teďka otevře naše bedna. Jo, a jo, a už mám take, počkej, hele, tak já to dám Ečko. 10 litrů jsem dostal. 10 000? Jo. Počkej, a teďka se ti tam ukáže znova časomíra? Ne, ona ti zmizela. Ona zmizela bedna, já jsem se ani nevšimnu. Já mám taky 10 000 a bedna zmizela, tak doufám, že se tam objeví ještě, protože, co si budem, ráda bych si celkem vzala další 10 000. Nějaký další bonus, viď? Já mám 32 000, dobrý, ne? No, já jsem tam koupil teďko 3 nebo 2 typ mořský pany, pokud jsem to já teda viděl dobře. Já 3. A jinak teďko... ostatní dávají taky 60. Já jdu ještě koupit právě ještě 1, no. Dávají jenom 13,5, to už nemám. Dávají jenom 60. To jsou zmrdci. Dobře, takže ještě 1 jsem koupil. A pak je teda za 15 000 ještě 1 tam. Tak na to nebudu mít. Jinak za 13 stojí. Tam. Jo, 13. Okej, okay. Jinak stále se nám jakoby nezvedla ta 100, co vyděláváme jakoby tím naším klikáním. Co si budem? Když teda klikáme, tak škoda, že se to nekliká rychlejš, že to je celkem pomalý. Že vlastně jo, no. Můžete kliknout, já nevím, jednou za 3 sekundy, jednou za 2 sekundy, něco takového. Plus minus ty 3 sekundy bych řekl, že to budou. Asi taky, no. Takový jako asi naprd. Jinak škoda, že se třeba nějaký takovýhle berínky, tyhle ty, co jsme měli tady, takže se tady neobjevily i tady třeba v okolí. Jako nějaký se objevujou. Jo? Jo, třeba se zbraněma jsem koukal, že se tady občas spavnujou, ale ono to je třeba fakt jakože random, no. Je třeba nějaký event, jakože za chvilku se to tady nějak spavne nebo něco takového, tak. Nevím. A třeba to jsem trošku nepochopila, že tady venku je banka. Že k čemu vlastně je. Hele, tak počkej, tak já dám teleport to spawn. By the way, už teďko beru 100. Já 1000. Ty zmetku! Ty to budeš mít nějak daleko rychlejc teďko, to je hrozný. Teď, vlastně jo, těch 1000 se vyplatí, ta 100 byla ještě taková jako na prd. Hele, v bance koukám, jo, jasně, v bance si můžeš koupit Robux za Robuxy, no. Jo, jinak, ten upgrader stojí 50 000. No jo, jenže ty to máš za 50 kliknutí, jenže já to mám tak za 5 000 kliknutí. To je pravda, to mě nenapadlo. No to jo, ale musíš říct, 50x 3 sekundy řekněme, tak to máš 150 sekund. Pozor, radikál střílí se samopalem, jo? Okej, okay. Aspoň, že tam máš tlustý sklo. No já hlavně nechápu, on jde po mně zase, že jo? Proč zase po mně, to je hrozný, já nevím.
Podle mě jsi mu něco udělal. Jo, já jsem mu něco udělal. Ano, lidi, jestli si myslíte, že mu něco udělal, tak to napište do komentářů, co by to mohlo být. Protože myslím si, že se určitě něco najde. Po případě, Radikale, ty se můžeš taky vyjádřit. Já ale jsem nemusíš zdrhat ke mně. No musím, protože on na mě střílí přes skrze zeď, on se probuguje a najednou tam vecpe tu svoji zbraň a začne po mně střílet, že jo? On je zmetek, on toho využívá prostě těch bugů. Tak, mám upgrader, kolik nám to zvýší? Počkej, to je nějaký rychlý. Stovka. Já, no to já nevím, ono jak je to rychlý, tak to nevidím. Asi jo, ze stovky na 375. No to je dost teda, jako promiňte. Asi teda, jestli jsem to jako viděla dobře, tak by to mělo tak být. Je jestli tak o 200%, ne? Bylo dobře, tak to nevím. No asi. Teďka asi ty peníze už budou líp, jako už mám jako 27 tisíc, 33 no. Jo, to je šíka na tohle. Ale prosím tě, a teďka mě zajímá teda, když uplynulý čas za to, co já klikám, tak co dostaneme pak, jestli to bude jako větší částka, nebo zůstaneme už u ty tisícovky, nebo Maki, co dál? Jestli dostaneš, že budeš dostávat za jedno kliknutí 10 tisíc a já teprve tu tisícovku, tak já tě zmlátím. Já budu čaroděj, bude ze mě čarodějka. Máš čarodějku? Já mám nějakou knihu, nevím, jak se s tím dělá. Takhle, ale raketomet máš, počkej, já si ten raketomet vezmu na Radikala, jo? Počkej, ukáž. Radikale, pojď sem, prosím. Hele. Já ti zapálím zadek. Kde je vůbec Radikal, na jaký straně? Ale mám páru. Já no, radši klikám. Mám vzadu, hele, jsi to hezky po něm vystřelil, trefím se. Ne, to jsou ty holky tam, tak nic. Jinak škoda. Mám 79 tisíc. I zmetku. Ale nevím, kolik teďka stojí jakoby stěny. Ale pěťku, tak to není tak hrozný, ale spíš jakoby další patro, protože co si budeme většinou, to další patro stojí fakt hodně, například 150 tisíc. To si děláš legraci, ne? Například 150 tisíc. To už je pomoc. Moc smysl asi nemá, ne? Jako, ne, to zvládnem. Asi jako chvilku budem čekat, protože budu mít stováček jenom. Jak jako to zvládnem? Okej, okay, no. Hele, zrovna venku jsou bedny. Tak pro ní, viděla jsem nalevo. Ten radikál mi to sebral, to je zmetek, on tady lítá na nějakým koštěti, nebo co to je? A oni teďka zmizeli, no to nemá smysl, tady jdu zpátky. No, počkat, nezmizeli. Ne, musím se schovat. Nezmizeli, on to všechno sebral, že jo, přímo před ksichtem mi to ukrad. Tak to se musím schovat, abych měla tu tisícovku furt u sebe, protože bych nerada. O ní přišla. No jasně, to chápu. On půjde střílí raketometem. No tak to teda jako nevím, jak mám teďko proti němu bojovat, Maki. Upřímně to ti taky neřeknu. Já si teďka našetřím tisícovku a jdu si pořídit další patro. Stop, plz. No tak to je jediný, čeho už se jako zmůžu, že jo? Úplně vidím, jak Venda, kdyby byl v tom Robloxu ta postavička, stop. Já už necu. Já už necu. Jako jo, no ale. Mám další patro. Kolik asi bude stát teda ten žebřík? Mhm, no, 20 tisíc. To není až tak zlé, ale to trošku se bojím toho, kolik bude stát ten konver. Jako pro tebe 20 kliknutí opravdu není problém, Maki, jo? Ono stačí dojít jenom k tomu, k těm penězům, ale dobrý. No to je taky pravda. Takže jdeš tam, dojdeš, jak už je tam máš. Což je, dobrý. Co si budem. Tak jdem zjistit teda, co, kolik stojí. Jo, tady mám jenom jedno tlačítko na koupení zatím. Za 50 tisíc. Takže konvěr stojí 50. Vendo. Opět. To je super, no. Já mám furt, je, už teďko dávám kliknutí tisícovku. Co máš ty? Furt taky tisícovku. Asi jo. Tím pádem víc to nahoru ano. Nepůjde. Děkuji. Což je blbý. Což je blbý. Není. Já bych chtěla víc. Takhle to má být. Nesouhlasím. Zaručeně nesouhlasím. Já jsem si vydřela tu tisícovku. Ani jednou jsem neumřel. Ne? Ne. Možná jo. 20 tisíc. Hele, tady toho bude trošku víc. Jako tady to máme i ze strany nějak. Fakt? Jo. Teda už to stojí 100 tisíc, 25 tisíc, teda jako stěny jo, ale
Dropry stojí 30 třeba, jo? 20, 30, něco takovýho, takže tady zase se skočím dolů. Mám strašně ráda, když vlastně takhle ze spodem můžete se skočit, našetřím si ještě trošku. Seskočíte dolů, vezmete to a zase půjdete nahoru, že ne, kdy to bylo, co jsme to stavěli, takový ten, že jsme milionáři, ten velký barák, tak tam bylo napřed, že jste si pořídili tu stěnu a vlastně jste přesto už nemohli, ale zase byla výhoda, že jste tam měli ten jetpack, ano, přesně tak. Jinak tato už dává 250. Sakra, radikál ke mně letí. Máš 200 pade a... Hala, už taky to něco dáš, jsi zpomalená. 130, okej, no. A 135. Zpomalená. Jo, byla zpomalená, jako. Jinak radikál ti teďko vlezl do druhého patra, nebo do prvního patra. Jo, všiml jsem se, no. Asi ti tam chceš šmejdit, jakože co tam máš? Nic moc, jako upřímně tam nemám. A řekla bych, že všichni máme to stejný. Já bych taky řekl, ale evidentně on si to možná nemyslí. Možná si to nemyslí, to je pravda. Tak Vendo, seber všechny svoje peníze. Mám skoro 500 000. Jak to, že máš víc než já? Nevím, mám 450 tisíc. Já jsem neklikala teďka. Aha, no tak tím to bude, já jsem klikal celou dobu, protože tady mám možná něco zaplý, co? Cože? Ty potvoro. Jo, no. Tak tady jsme celkem utratili. Ty kráso, hele, mám všechno. Ty taky, ty zmetku, to není fér. Už mám všechno. Já mám i tuhletu, a i tuhletu, a mám i, to už je za 100 tisíc, cože? To už nemám. Počkej, Čumava je taková naštvaná tentokrát, tady ta. Jo, počkej, a jo? Vidíš, to je naštvaná mořská víla, ale jo? Jo, je ta rudá hlava. To je fakt vtipná. Tady pustíme takhle fanouška, pojď. Akorát umřel, smůla. Ježišmarja, chudák. Já ho nezabila. Hele, zbraně, teďka tady spadla nějaká gana. Co jsi z toho dostala? Věc, kterou mám i já nahoře. Aha, okej, okay, tak já zkusím tady tuhletu, jo, jsem celkem zvědavý. Jak ty dolary? Ne, akorát zmizely. Přesně se to despavnulo, no tak velmi děkuji. Ty vojko, na to nemáme prostě štěstí. Ne. Buď nám to sebere radikál, anebo nám to sebere server, no to chceš. Jo, málo času, tak jako kdybyste tyho měli štěstí, aby se to spavnulo přímo vedle vás, jakoby. No. Což na to upřímně moc štěstí nemáme. Jinak, ne, no. Teda už mám i tuhle stranu a tady to stojí taky stovák, ty vogo, to stojí hodně. Jo. Já ji mám, ono je taky úplně jiná, to je tam je mořská pana s brejlema a šťastná hrozně, že? Tak to já teda nemám, já jsem si koupila ten upgrader. Takže na tom to si musím počkat, což jako teďka na to mám. Ale věřím tomu, že než tam teďka dojdu, tak vlastně budu potřebovat další stovák. A vlastně si budu muset koupit další holku za stovák, že jo, chápeme se. Takže rozumím. To je takový naprd. Ale už to chci dokončit, protože myslím si, že tohle patro bude asi teoretický poslední. Za 110, ukáž. A jo, ta má jiný oblek. Jo, přesně tak. Jo, i tyhle ty nahoře mají jiný oblečení. Jakože těžko říct, jakože jestli to bude poslední patro, protože nevíš, jak to bude ještě vysoký, ale možná asi to bude poslední, no. To je pravda. Počkej, když se takhle kouknem, tak hele, možná budou ještě jedno patro, tam bude možná. Uvidíme, nicméně já jsem spadl teďko z druhé strany, takže já to musím si jí obejít. Jej, tak to je celkem nemilý. Jinak vlastně, pokud se nemýlím, tak tady se myslím, že neukládá server. Ne. Takže je blbý, že vlastně druhý video z toho nebude, takže doufám, že s vám nebude vadit, když to bude trošku delší. A trošku víc, ale chtěla bych dodělat aspoň tohleto patro, no, sice to vydělává už jako, nebo respektive potřebujete fakt mega hodně peněz, ale tak jako z části to chci mít vybavený, sice možná ne celý, jestli bude další patro, ale aspoň něco, nebo většinu. Že by to bylo jakoby fajn, kdybychom to skoro dodělali. Hele, tak já zkusím koupit ty volsy, jo, tak uvidíme, za 100 litrů jsem koupil počáteční, teďko ano. Koupím... Druhý za 125. Jo, no, zaručeně okay. Tam bude asi jedno patro ještě. Jako koukám na to. Vypadá to, že to asi bude ještě potom finální patro, no. Tady, protože tady mám jako za 150 ještě další jako stěnu. Aha.
A počkej, koupím ten karpet a potom, oh, ale giver je tady, tak počkej, já schválně zkusím něco sebrat. Oh, já mám colt. Já mám, jak Fénix tady je, nevím, co to dělá. Můžu střílet jak dement, co? Nevím, oh, co to udělalo, ale tohleto. Vůbec nevím, možná, že to můžeš poslat proti svému nepřítelovi? Nevím, měla bych to mít v ruce, ale nemám. Já teďko střílím po týpkovi. Jo, hele, teďka to tady lítá, nevím, co to dělá, ale lítá to. Jasně. Takže vůbec nevím. Já teda dokoupím ještě to. Hele, seberu tady peníze, dokoupíme to, co máme, asi bychom to tady stejně ukončili. Protože asi to poslední patro, teda respektive jestli tam je, což asi zatím vypadá, že ano. Vypadá to na to. Ale taky nemusí. Tak asi jako nemá moc smysl teda pořizovat. Sakra, ona to stojí tolik, tak hele. Hele, Flor, za 500 000? No, tady na to 100% čekat nebudem. Já si koupím aspoň tohleto, aby jsme s Vendou byli na tom stejně. A dneska to tady ukončíme, Vendo. Pojď ke mně si hopsnout. Já mám jetpack. Cool. Proč máš jenom ty? Ale a funguje? Že by fungoval? Tak to je menší fail nakonec. On nefunguje, cože? To je fakt divný. To je taky dobrý, to je taky dobrý. Takže když tak hoďte like pro nefungující nefungující jetpack. Vážně. A my se uvidíme teda u dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo. Vendo, jsi fakt trotl. Ne. Ale jo, mějte se krásně a čus. Čus.